S Vodafone TV nyní dostanete Netflix na 3 měsíce jako dárek a s ním oblíbené seriály a filmy. Divný. Strašně divný to bylo. Nejsi takový blikání. Pak se otevřela stěna a já se strašně lek. No a už jsme si zvykli, už se tolik nenekáme. Prožívejte silné příběhy u vás doma. Pořiďte si Vodafone TV a dopřejte si zábavou nabitý Netflix. Vodafone.